dešťového pilíře, tam jak je ten třetí kluk, tam to docela zjemní. Nafoukat do lezeček. Teplíčko. Jaký to je, to lehký? Není. Jak to zjemnilo, tak poprvé lehký není. Ježiši, Dobrý. jo, to teda bylo. Jsme na druhém štandu a ten je teda mega pohodlný, tady se dá vyslit. My jsme i rozmrzli. No a hlavně tady se nám to větví, dá se líst vpravo i vlevo, je to odištěný na obou stranách, nicméně správná cesta vede vlevo. No, je hezký. Já to zme. Je hezký, no. Takové, je. Tak a teď vidím kruh tamhle. A dále vidím. Je, no. Částečně se slaňuje, částečně pěšky.